Vypadá, kdyby tam spadla, že? Tak nějak přesně vypadal můj pejtink, no. Já jsem na to neubez čas, přiznám se. Pak jsem nestíhal. A na druhou stranu je to můj nejhezčí plating, který jsem tady předvedl. Je to fakt? Přímě. Je to fakt. Přímě. Ano. Vypadá to jako trošku na střelnici olympijský, ale... Celé díly dříve než v televizi na Vojo.